Ahoj přátelé! Už jste někdy viděli obrovské sídlo s rozbitými okny a stěnami pokrytými grafity? Přemýšlel někdo, proč bylo opuštěno? Některé obrovské zapomenuté domy lze proměnit v luxusní obydlí, ale i přes zchátralý stav za ně stále požadují velké peníze. I kdybyste si je mohli koupit, některé domy skrývají tajemství, která mohou kupující odstrašit. Pojďme se podívat na některá z nejúžasnějších opuštěných sídel na světě. Castello Diga. Pokud chcete bydlet ve skutečné pevnosti, mít rezervu 1 200 000 dolarů a nevadí vám přestěhovat se do nádherného regionu Ragusa na Sicílii, ten sen by se vám mohl splnit. Opuštěný Castello Diga má rozlohu téměř 2000 metrů čtverečních. Je zde mnoho budov, včetně kostela a různých budov hospodářských. Jako skutečná pevnost je vybaven věžemi, ze kterých si můžete prohlédnout vlastních 17 akrů půdy. Jak jste si ale všimli, uvnitř je vše trochu zchátralé, takže tento nepříliš pohádkový hrad bude potřebovat hodně peněz. Odborníci na opravy hradu říkají, že obnova takových staveb stojí 6000 dolarů za metr čtvereční. Castello Diga se sice zdá být docela levnou pevností s adekvátní cenou, ale její oprava může stát asi 12 milionů dolarů. A to je na tohle mini království opravdu královská cena. Coombe Park. Panské sídlo poblíž Temže v Anglii se nachází na pozemku o rozloze 125 akrů. Vejde se do něho 2000 tenisových kurtů. Cena této usedlosti je odpovídající. Budova z 19. století byla restaurována v 80. letech 20. století. Její majitelé však zkrachovali a poté ji zabavil soud. Interiér tohoto sídla je jakousi schránkou v reálném čase. 6 ložnic má stále květinové závěsy, 5 koupelen má luxusní zlacené doplňky a velká zakřivená schodiště vedou do pokojů různých stylů. Třešničkou na dortu je nepochybně opuštěný krytý bazén zdobený freskami a mozaikami. Vzhledem k tomu, že zámek je posledních asi 30 let prázdný, s ohledem na to, že je ve správě místního magistrátu, je v překvapivě dobrém stavu. Ostatní části, jako je lnárna nebo venkovní bazén, jsou méně zachovalé. V roce 2015 byl nabídnut k prodeji za pohádkových 10 milionů liber, což je v přepočtu 15 milionů dolarů. Stejně jako jeho styl, je i cena tohoto sídla značně výstřední. Vezmeme-li v úvahu, že 50 hektarů parku není na prodej. Komplex Scottsdale. V roce 2012 začal podnikatel Jason Hopp stavět bláznivý komplex Scottsdale v Arizoně. Měl to být ráj o rozloze téměř 10 000 metrů čtvereční, s 9 budovami, umělou řekou, krytými garážemi, bowlingem a také zvláštní volbou designu. A to vše bylo propojeno tunely. Co všechno chtěl Hopp postavit, asi nikdo neví. Všechno se zhroutilo, když se jeho společnost zapletla do skandálu. Připravila tisíce lidí o peníze. A přestože soudní spory, které se Hoppa týkaly, byly urovnány, stavba se už neobnovila. Celý nedokončený komplex byl prodán za 5 milionů dolarů a zdá se, že od té doby nikdo nenašel odvahu nebo není tak hloupý, aby projekt dokončil. Na snímcích je vidět, že areál je opuštěný a nemá ani střechu. Je pozoruhodné, že na realitních webech je tato stránka uvedena za pouhých 1,6 milionů dolarů, což je několikrát méně než původní cena. Pokud si ho brzy nikdo nekoupí, pak je odsouzen k jisté smrti. Americké Versailles. Toto sídlo o rozloze 8000 metrů čtverečních ve Windmere je 9x větší než jeho sousedé. Stavba tohoto sídla trvala asi 17 let a téměř celou dobu zůstala opuštěná. Její milionářští majitelé Jackie Sieglová a její manžel David byli těžce zasaženi krizí v roce 2008. Snížili rozpočet nákladů a proto byla stavba vysněného domu odložena. Více než 4 roky bylo toto sídlo, které bude mít 30 koupelen, 14 ložnic a 9 kuchyní, prázdné. Se skutečným Versailles se to samozřejmě nedá srovnávat, ale mohla by se Marie Antoinette pochlubit krytým kluzištěm, garáží pro 30 aut nebo 9-metrovou kopulí za 500 000 dolarů?
Kvůli finanční krizi ale musel být dům nabídnut k prodeji. Přestože byl dokončen, někde ze dvou třetin, požadovali za něj nemalou částku, 75 milionů dolarů. Nebyli žádní kupci, cena byla snížena na 65 milionů, ale to také nepřineslo výsledky. Poté, co se finanční situace zlepšila, stavba pokračovala. A Sieglovi doufají, že dům po dokončení ocení na více než 100 milionů dolarů. To dokazuje, že za peníze se dá koupit opravdu skoro všechno, kromě dobrého vkusu. Kinmel Hall. Pokud si myslíte, že tyto Versailles za 100 milionů dolarů jsou nevkusné, pak musíte vidět velšské Versailles. Ty stojí několikanásobně méně než ty americké. Byly zakoupeny za méně než 2 miliony dolarů v roce 2011. Toto 122-pokojové sídlo bylo postaveno v roce 1876. K dispozici je 50 pokojů pro hosty a 60 pokojů pro služebnictvo, takže každý host může být obsluhován individuálně. Představte si, jaké večírky se pořádaly v těchto obrovských nemocničních sálech a jací významní lidé chodili po těchto impozantních schodech. Dlouhá léta zde byla chlapecká škola, lázně a dokonce i vojenská nemocnice, ale v roce 2011 byla opuštěna. V roce 2020 byla firma majitele obviněna z neoprávněných prací v historické budově. Soud její restaurování pozastavil. Čím více je sídlo nečinné, tím více ztrácí na hodnotě a brzy může být znovu nabídnuto k prodeji, protože jinak bude budova chátrat a její mnohočetné místnosti zůstanou bez majitele. Bambusový palác. Viděli jste americké a velšské Versailles a teď je čas podívat se na to africké. Tento zničený ráj džungle patřil prezidentovi Mobutuovi, bývalému vládci Demokratické republiky Kongo. V 70. letech minulého století utratil za svůj palácový komplex zhruba 130 milionů dolarů. Jak si jistě dokážete představit, na tomto domě nešetřil žádným luxusem. Palác měl 200 tun mramoru, drahá zlacená okna, královský bazén a dokonce i oboru, kde žili indičtí tygři. Teď je ale těžké si všechno představit při pohledu na zbývající ruiny. Faktem je, že když byla v roce 1997 svržena 32-letá diktatura, Mobutu sebral asi 15 miliard dolarů, uprchl do Maroka, kde zemřel ve stejném roce. Zloději a lupiči vzali z paláce téměř vše. Zůstaly jen ty nejtěžší věci, třeba obří křišťálové lustry, těch se zloději nedotkli. Celý palác se z přepichového sídla proměnil ve vydrancovanou ruinu. Ze zdí byly odstraněny i hedvábné pokrývky, respektive o prodeji takové nemovitosti se nikdy nemluvilo. Castello di Samezzano. Toto místo vypadá prostě velkolepě, skvěle a je těžké uvěřit, že bylo někdy opuštěno. Ale je to tak. Hrad Samezzano opravdu sbíral prach v toskánských kopcích ve Florencii po dobu 30 let. Tento eklektický hrad, postavený před 400 lety na 65 akrech zalesněného pozemku, má rozlohu 5 500 m². Je to velikost hřiště pro americký fotbal, ale neodvážil bych se v těchto vyzdobených místnostech hrát, ani se v nich čehokoliv dotknout. Jejich restaurování na konci 19. století trvalo 630 let. Je tam místnost vymalovaná jako páv, krápníkové komnaty s neobvyklým stropem a bílá místnost, která vypadá, jako by byla přemístěna z Taj Mahalu. Celkem má zámek 365 místností, každá z nich má svůj jedinečný design. To znamená, že na každý den připadá jedna místnost. V 70. letech byla budova přeměněna na hotel, ale náklady na údržbu značně převýšily příjmy hostů, proto byla budova uzavřena. Nicméně v roce 2018 byl zámek prodán za téměř 19 milionů dolarů. Doufejme, že kupec bude mít dost peněz na to, aby zámek udržel v dobrém stavu. Sídlo Petra Granta. Opuštěné a chátrající samotné sídlo o rozloze 6 000 m² na břehu malebného jezera Temiskaming v severním Ontáriu v Kanadě. Měl tam být vodopád, maják, golfové hřiště, pavilon lodí, skvošový kurt a dva bazény. Nákladný projekt nebyl pro Petra Granta, obchodníka se dřevem, problém. Magnát byl na počátku roku 2000 na 87. místě v seznamu nejbohatších lidí v Kanadě.
s majetkem 400 milionů dolarů. Když však bylo jeho megasídlo téměř dokončeno, udeřila finanční krize v roce 2008. Stavba byla zastavena a v roce 2010 byla nemovitost prodána za 25 milionů dolarů. S točitými schodišti, zakřivenými stěnami a okny od podlahy ke stropům byla budova od té doby novými majiteli opuštěna. Byla ponechána na pospas přírodě a vandalům. Kdo přesně nyní vlastní sídlo, největší v Kanadě, není známo. Jedno je ale jasné, majitel se příliš netrápí ničením budovy, je trnem v oku místní samosprávy a navíc už několik let neplatí daň za 17 hektarů pozemku do obecního rozpočtu. Zámeček si proto s největší pravděpodobností bude hledat nového majitele. Howie House. Zarostlý, ponurý, ošuntělý Howieův dům kdysi vypadal jako noční můra, než dům snů. 20-pokojové sídlo o rozloze 670 metrů čtverečních bylo postaveno v roce 1927. Stálo tehdy 250 tisíc dolarů. Dnes by to bylo zhruba 3,7 milionů dolarů. Stáří sídla se postupně začalo projevovat. Kvůli špatné údržbě místo zachytila vegetace a jezírko bylo pokryto tmavými řasami. Takové prvky jako obří krby a starožitné dveře nebyly nikdy čištěny ani opravovány. Zůstaly špinavé. V roce 2005 o něj majitel zámku kvůli špatným investicím přišel. Odborníci poznamenali, že sídlo v té době stálo 2 miliony dolarů, ale zároveň bylo na opravy a restaurování potřeba nejméně 1,5 milionu dolarů. Nikdo nespěchal s nákupem zámku a ten zůstal opuštěný více než 12 let. Později po několika právních sporech byl uveden na burzu za 480 tisíc dolarů, pouhých 13% původní ceny. V roce 2017 bylo sídlo koupeno a zrekonstruováno. Nyní je tomuto domu navrácena jeho bývalá sláva a opuštěný dům se proměnil v kouzelné sídlo pro svatební slavnosti. Tak vidíte, přátelé, i takto opuštěné předměty mají šanci na další život, jakmile se dostanou do dobrých rukou. A to je pro dnešek vše. Dejte like videu, pokud vás zaujalo, napište komentáře a brzy se opět uvidíme.